proč lidé válčí? Tohle to je Rudé náměstí, rok 1945 a lidi oslovují konec druhé světové války. A toto je Everett Harriman, americký velvyslanec, jeden z moudrých, jeden z nejlepších poradců řady amerických prezidentů, který se na ty slavící davy díval a údajně poznamenal chudáci, nevědí, že zrovna začala třetí. Takže proč lidé válčí? Několik tradičních definic války. Je to hrozba násilné akce, nebo násilná akce jednoho sociálního systému vůči jinému sociálnímu systému, nebo organizovaná cílená skupinová akce, zahrnující skutečné nebo možné užití smrtící síly, zaměřená proti jiné skupině, která může, ale nemusí být organizovaná pro podobnou akci. Organizované násilí velkého rozsahu, které probíhá mezi politickými jednotkami a nebo veřejně legitimizované útočné a nebo obrané smrtící násilné akce mezi státy. Soudová klasifikace válek, konvenční, nekonvenční, hybridní, o tom se tady hodně píše, občanská, globalizující a podle užitých prostředků jaderná, chemická, biologická. U všech bio, psycho, sociálních jevů se dnes rozlišují základní příčiny, což v případě válek jsou evidentně zdroje a jde o evolučně daný znak chování. A potom bezprostřední příčiny, což je výsledek sociokulturních nebo ekologických vztahů. A opět jde o zdroje, což popisuje teorie dvojí dědičnosti, neboli koevoluce genů a kultur. Teď v posledních letech se zjišťuje, že genetické proměny našeho druhu jsou nečekaně rychlé. Dřív se mluvilo o desítkách tisíc let, teď je známo, že se genetické proměny našeho druhu mohou epigeneticky udát během desítek let. Evoluční ovlivnění. Proč naši vývojoví předkové válčili a naši blízcí v tom pokračují? Za prvé to zvyšuje inkluzivní zdatnost. Inkluzivní zdatnost znamená úspěšné přenesení genů do další generace. Emoční zisk nebo úlevu. Agrese uvolňuje stres, zlepšení sociálního postavení ve skupině, no a zisk zdrojů. A co je velmi důležité, zvýšení skupinové koheze, neboli soudržnosti. Tohle to jsou šimpanzi. Patrolují na hranicích svého území, ve skupinách samců. Jakmile narazí na osamělého samce z cizí skupiny, tak s ním provedou tohle. Tohle je náš vývojový předek Sahelanthropus chadensis. Co s ním máme společného? Podobně jako byli tito vývojoví předci sociální primáti, tvoříme mocensky hierarchizované skupiny, chováme se teritoriálně, vytváříme samičí bratrstva, v případě bonobů sesterstva. Soutěžíme o zdroje a jsme parochiální. K tomu dojdeme. Tohle je vývoj našich mozků za posledních 7 milionů let. Dole je Sahelanthropus, my jsme nahoře s kapacitou mozkovou, nicméně naše genetická výbava, ale lze-li soudit ze šimpanzů, je z 95% stejná. Naši bezprostřední předkové, to je první masakr, objevený nedávno v Nataroku v Keni, na dně vyschlého jezera. Je to asi 10 000 let staré, pobyto bylo 27 lidí, včetně žen a dětí. Na lepkách vidíte známky tupého násilí, nepochybně kyjí.
tady zamordovali těhotnou ženskou v pokročilém těhotenství, předtím jí svázali ruce a nohy. Tohle je Schönek, Kilianstadt, to je raný neolit. To je pohřebiště, současně není celá ještě vykopané. Zase vidíte násilí na všech lidech, vlevo jsou dětské kosti, tady jsou zpřerážené holení kosti a vpravo na tom obrázku zářeži svědčí s vysokou pravděpodobností pro kanibalismus. Tohle je další, bližší, to je Mecklenburg-Vorpommern. Tam je pohřbeno asi 124 jedinců vykopaných. Očekává se, že jich tam bude 750. Tady vidíte zabodaný kovový šíp a pazourkový šíp v pažní kosti. Takže máme dobrou tradici. Tohle jsou soudobí džívarové v Peru. To jsou ti, co umí udělat ty sušené malé hlavičky, údajně i na objednávku. Tohle jsou Yanomami, Venezuela, Brazílie. Úspěšní válečníci mají zhruba třikrát víc potomků a žen než ti, kdo úspěšní nejsou. Arhemská země v Austrálii, Papua Nová Guinea současná, to jsou Daniové, Papua Nová Guinea. Tenhle ten mládenec vepředu je kouzelný, protože si jistě všimnete, že má v ruce cigaretu. Tohle jsou Haroliové, zase Papua Nová Guinea a Gebusiové. Čili to je kulturní dědictví plus genetické dědictví, které si soudobé přírodní národy nesou sebou. Kulturní ovlivnění. Ve všech jen trochu složitějších společnostech existuje mocenská pyramída, na jejím vrcholu je mocenská elita. A to je malá skupina lidí mocných, obvykle velmi bohatých, jejíž biopsychosociální prostředí je mocenská a majetková nika. Nika je prostředí, ve kterém nějaký životní organismus prosperuje. Při základně těchto pyramid po celé dějiny je většina populace, jejíž podíl na moci a majetku je v porovnání se skupinkou na vrcholu malý nebo zanedbatelný. Majetek, moc a rodinné nebo klanové vztahy tvoří tu niku mocenských elit. A je to výsledek vynálezu vlastnických práv. Vynález vlastnických práv je starý asi 10 000 let a souvisí s vynálezem zemědělství. Moc je možnost přinutit někoho, aby udělal něco proti své vůli a prosazuje se manipulací, což je levnější, nebo agresí. Mocenská elita ve všech skupinách svou niku brání a rozšiřuje. Vůči vlastní skupině a vůči skupinám cizí. Pro mocenské elity může i válka nejsou adaptivní. Pojem adaptivní je biologický nebo sociobiologický pojem a znamená to všechny mechanismy, které vedou k prodloužení života a k tvorbě zdravého potomstva, schopného dalšího rozmnožování. Čili jestliže je válka úspěšná, mocenská elita vydělává, protože vydělává obecně, rozmnožuje se, rozmnožuje svou moc, rozmnožuje zdroje, rozmnožuje teritorium. Učebnicové systémové příčiny válek. Teorie mocenské rovnováhy je v podstatě z 19. století znova rozsáhle objevena, která říká, že jakmile se naruší mocenská rovnováha mezi mocnými celky, riskuje se válka. Čili zastáncem mocenské rovnováhy byl třeba kníže Metternich. Teorie mocenského přechodu je jenom dcera nebo sestřenice teorie mocenské rovnováhy. Říká, jakmile se jeden celek oslabí, z jakéhokoliv důvodu riskuje válku. Protože buď se na něj vrhnou ty, který ho chtějí, anebo on se vrhne do preventivní války, aby nepřišel o to, co má. Sociální příčiny vzniku válek.
Obětní beránek, to je nejoblíbenější nástroj vyrábění válečné atmosféry, čili najde se někdo, kdo za všecko může. V nacistickém Německu to byli Židé, Dýka do zad, čili Versailleská smlouva. V Indonésii to byli Číňani a komunisti. V Japonsku to byli Korejci. A jak napsal jeden velký židovský autor, švýcarský, říkal, každý Žid má svého Žida. Čili nejlepší způsob je, jak uchovat stát, je najít společného nepřítele, proti kterému se mohou lidé spojit. Levicově nebo marxisticky orientovaní a někteří nemarxisticky orientovaní mluví o falešném sociálním vědomí. Považují masy za něco, co je a priori zvědomělého, což není, do kterého se, jako do materiálu, vtiskne něco z falešného vědomí, například obětní beránci. Jedním z klíčů pochopení válek je jev, kterému říkám mocenská posedlost. Mocenská posedlost je daná strukturou osobnosti, mocenskou závislostí, osobními sebeklamy, skupinovými sebeklamy, iracionalitou a stupiditou. Stupidita, dovoluji si upozornit, není hloupost. To je něco jiného. Tak, bod první, struktura osobnosti. Nemám na mysli kriminální psychopatii, to je asi 1% populace, mám na mysli psychopatii sociálně úspěšnou, sociálně obratnou nebo neúplnou, což je daleko vyšší a přibývající populační podíl. Tohle je 20 let starý výzkum. V neklinické, čili duševně normální populaci skoro 500 studentů Kalifornské univerzity. Teď to zopakovali, přeskačevám, a tam jsou ty výsledky stejný. Nemyslím, že by u nás byly příliš jiné. To všechno, co je červené, jsou antisociální a psychopatické rysy. To, co je zelené, jsou prosociální rysy. Čili vidíte, že se antisociální rysy prostě doslova množí. S vysokou vahou statistickou například. Úspěch je založen na přežití nejzdatnějších, kdo prohrává, mne nezajímá. Pro mne je správné všechno, co mi projde. A v současném světě se cítím oprávněn udělat ve jménu úspěchu všechno, co mi projde. Čili tento způsob myšlení a cítění, společný a spjatý s narcismem, s narcistickou, no, rysy narcistické poruchy, dramaticky přibývá v posledních 25-30 letech. Narcistické rysy se dají poznat dobře už u školních dětí. Tak. Tohle je Robert Schiller, Nobelova cena za ekonomii, a to je jeho interview staré pár dní z 9.9. Interview pro Die Zeit řekl, že příliš morálky si člověk nemůže dovolit, jinak bude smeten nemilosrdnou kapitalismu silou. Přežít mohou pouze ti, kteří jsou ochotní podvádět. Podvádějící jednotlivci nejsou sami o sobě nemorální. Pouze reagují na realitu, jaká je. Potřebují především vydělávat, a čili přitom tvrdé konkurenci. Pokud někdo oklamává jiné, musíte tak činit také. Kapitalismus podporuje podvody, pokud ho neregulujete. Čili nevím, do jaké míry je ten člověk blízký realitě, ale tohle by byl psychopatologický obraz světa. Čistě psychopatická společnost. Yitzhak Fried, to je profesor neurověd plus neurochirurgie, pracuje ve Spojených státech a popsal to, čemu se říká syndrom zla, i syndrom. Tohle je Heinrich Himmler, ein zdravý, ein zackovanda, čili
vražedná komanda, která šla za frontou a likvidovala židy komunisty, já nevím, kdo se jim nelíbil, Polsko, Sovětský svaz, etc. Lidé se táží často těch 70 let, zdali v těchto jednotkách byli psychopati. S naprostou většinou nebyli. Povím vám o tom víc. Tohle Einsatzgruppe A, 17 velitelů a 9 z nich mělo doktorát. Tohle jste Otto Rasch, ten měl dokonce 2 doktoráty, práv a politické ekonomie. No a tohle je Babi Jar. Bezprostředně odpovídají tito důstojníci. Jeklm a Blober ve 2 dnech stačili postřílet 33 771 lidí. Tohle je seznam popravených, nebo spíše zlikvidovaných, z roku 1942. Jo? Vidíte dole 346 tisíc lidí. Jo? Je vidět, jak s německou precizností tam oznámili, jak zastřelili jednoho Žida, jedno dítě a jednoho Poláka za držení zbraní. Co tyto lidi charakterizuje? Opakované násilné činy, observantní ideace, vyčišťování, perseverace, snížená afektivní reaktivita, nadměrné nabuzení, rychlý zvyk a disociace. Oni neberou vůbec, že by dělali něco špatného. Závislost na skupinovém sociálním prostředí. Mužáci, alkohol. A skupinová psychická infekce spjatá s imitací. Největší práci měli velitelé s tím, aby ve vrazích těch střelcích potlačili jakýkoliv lidský vztah k obětem. Tomu musí předcházet dehumanizace, která je animalistická nebo mechanická. Ten, koho zabijete, není člověk. Dá to práci a měli s tím často potíže. Tito lidé mají nedotčené řešení problémů, jazyk a paměť. Příklad Oswald Kaduk, jeden z nejsurovějších dozorců Osvětimi. To je o něco později a tento člověk byl zajat Rudou armádou, dostal se do vězení, ku podivu ho propustili a on nastoupil jako ošetřovatel v nemocnici. A byl tak laskavý na pacienty, že mu říkali táta Kaduk. Což využívala obhajoba při jeho soudu. Takže se dožil potom v pohodě vysokého věku. Mocenská závislost je podobná závislosti na alkoholu a drogách. Ne každý jí propadne. Tady máte muže, který to přesně konstatuje. Říkám, že politika je droga. Když ji člověk okusí, je vždy nebezpečí, že jí propadne. To není politika. To je moc. Potřeba moci. Co k tomu přispívá? Osobní sebeklamy, z nich, kterých je celá řada, a jeden klasický, který na nás, který užíváme, zneužíváme, no, padá na nás, na všechny, je kognitivní disonance, či rozpojené poznávání. Tohle je dáma, která se jmenovala Marianne Keechová, vlastním jménem Dorothy Martinová. A v roce 54 založila sektu, které zvěstovala, že se dostaví z planety Clarion létající talíř, nebo 21.12.54 nastane konec světa. Sekta s nikým nekomunikovala, zavřela se v domě a psychologové se do této sekty, co žilo práci, proplížili a čekali, co bude. Jeden z nich byl Leon Festinger, který vyvodil z toho, co vám řeknu, že jestliže poroste počet lidí, kteří uvěří, že je jejich víra správná, pak je jasné, že musí být správná.
Míra souhlasu, čili konsonance, poroste, jestliže se paní Kýčové, čili Dorothy Martinové, podaří přesvědčit ostatní členy skupiny o tom, že základní kameny víry, kterou hlásá, jsou v pořádku. A současně poklesne míra nespokojeného pocitu, nepříjemného pocitu, ve chvíli, kdy se ukáže, že to nevyšlo. Tak, psychologové se plížili a čekali. Po půlnoci se samozřejmě nedostávalo nic. Pak si jeden z účastníků řekl, že jim jdou špatně hodiny. Zkontrolovali hodiny. Nedostavilo se nic, takže tam skoprnili a mlčky čekali, až kolem třetí hodiny raní paní Martinová upadla do slz podivného stavu, ve kterém se dostavilo automatické psaní, což byl její kontakt s vyššími silami. A tam jim napsala, že si to prostě planet Clarion rozmyslela, že nás tentokrát spasí, potopa nebude. Ze skupiny odešlo jen zlomek lidí, většinou zůstali, a nastala ohromná misionářská činnost. Čili toto je kognitivní disonance v praxi. Máme s tím historickou zkušenost. Podle všech evangelických svědectví v roce 1000 našeho letopočtu měl se vrátit Kristus, měl být poslední soud, zemřeli měli vstát zrakví a prostě měl by konec světa. Lidi, kteří tomu věřili, prodávali majetek, oblekli si rubáše a ulehli do rakví a čekali. Nic se nestalo. Ku podivu to prohloubilo míru víry. Protože byl lepší svět odložen o 1000 let dál. O 1000 let dál víte, že se dostal ten mileniální virus. Taky se nic nestalo. Tak. V současné době celkem slušně víme, co a jak se v mozku děje. Tohle je Leon Festinger. Jestliže máme v hlavě dvě protichůdné myšlenky, které se vylučují, není nám dobře. A ty rozporné myšlenky se mohou týkat čehokoliv. Postojů, víry, vlastního chování, fakt, která jsou v rozporu s tím, co si myslíme a jak se chováme. Co nebo koho máme rádi. Uděláme všechno možné a nemožné, abychom se svého nepříjemného pocitu zbavili bez ohledu na jakoukoliv realitu. Čili s lidmi hluboce věřícími cokoliv nemá smysl racionálně polemizovat, protože zapracuje kognitivní disonance. Tak. V důsledku kognitivní disonance změníme své postoje, prožívání i chování tak, abychom se dostali do duševní rovnováhy. 17. dubna 61 zaútočila CIA spolu s kubánskými migranty do zátoky Sviní na Kubě s cílem svrhnout režim. Nedopadlo to dobře. Irving Janis, americký psycholog, našel jeden ze základních mechanismů. Proč to nedopadlo dobře? A tomu mechanismu se slušně říká skupinový sebeklam. Česky řečeno je to skupinová hloupost nebo skupinová stupidita. Štáb spolu s bratry Kennedyovými, který o této katastrofě nakonec rozhodl, byl postižen syndromem skupinového myšlení. To je způsob myšlení, kterému lidé propadnou, jsou-li členy výrazně soudržné skupiny, v níž snaha po dosažení jednomyslnosti zvítězí nad motivací věcně jednak jinak. Říkal se, že pochybující členy toho asi 12členného výboru nebo skupiny obcházal Robert Kennedy a říkal, jak to doprava, prezident už se stejně rozhodl, což nebyla pravda. Ta operace je tam jedna z klasických spackaných operací. Z jeden z důvodů byl ten, že lidé, kteří ji plánovali, zapomněli, že startující letadla
která má podpořit útočníky, startují z místa, které má hodinový posun čase. Takže ta letadla se tam prostě nedostavila, jak měla. Tak, propaganda. Propaganda je obrovské téma na dlouhé povídání, ale pokusím se vám sdělit její jádro, srdce propagandy, které perfektně formuloval Karl Rove. Jsme teď impérium. A když jednáme, vytváříme svou vlastní realitu. A zatímco vy tu realitu zkoumáte, jak racionálně jen chcete, my budeme opět jednat a vytvářet nové reality, které budete také moc zkoumat a takhle se všechno vyřídí. Tvoříme dějiny a vám všem nezbude než zkoumat to, co děláme. Iracionální rozhodování o válce. Válka nemusí být, nebo válečné akce podmíněny racionálním kalkulem. Mohou být zrovna tak podmíněny iracionálně a prakticky vždycky to má tuto složku na vojenskou. Z průzkumu židovských osadníků na západním břehu Jordánu a 5 experimentů s americkými vysokoškoláky plyne, že rozhodování o válečné akci může být vedeno teologicky pocitem mravního příkazu, nikoli instrumentálně racionálně obchodním způsobem. Jestliže jde o meziskupinové násilí, pak se účastníci v tomto případě rozhodují pro válku bez ohledu na to, co bude stát. Bez ohledu na hmotné a lidské ztráty a bez ohledu na instrumentální racionalitu, která by řekla, že je výhodnější obchodovat než bojovat. Profesor Miller, ekonom, spočítal, že kdyby nacistické Německo se Sovětským svazem obchodovalo, vyhrálo nebo získalo by mnohonásobně víc, než získalo tím, co tam všechno uloupilo. V experimentálních studiích nebyly zjištěny genderové rozdíly, čili muži a ženy reagují stejně. Deontologická řešení. Přikázal mi to Bůh, přikázala mi to ideologie, přikázalo mi to já nevím co. Jsou stejně morální jako iracionální řešení. Lidé natolik věří morálnímu oprávnění svých činů, že výsledkem jsou sebevražedné atentáty, čili morálně podložené vraždy. Nic hezkého. Posílají děti. Tohle to je šílenka. Stupidita. Nejdřív, než poznamenám pár slov stupiditě, řeknu vám, co je schéma. Schéma je poznávací a rozhodovací program. Existují vrozená a naučená schémata. Existují individuální a skupinová schémata. A schémata významně ovlivňují způsob poznávání a citového prožívání. Adaptivní schéma pomáhá při řešení problému, které byly jeho prostřednictvím úspěšně řešeny v minulosti. Adaptivní schéma třeba říká, mašíruju tudy, protože je tam zastávka na tramvaji. Maladaptivní schéma může zabránit ve vnímání a rozlišování nových skutečností a problémů bez ohledu na výši inteligenčního kvocientu a zkušenost nositele. Čili mám-li adaptivní schéma, tudy vede cesta na 16. A jsem zvyklý tam běhat jak myš v ludišti. A nevšimnu si, že tam jsou přiházené značky, rovnou vletím pod auto. Čili adaptivní schéma se změní v mal adaptivní schéma. Neboť z toho, že bylo schéma úspěšné v minulosti, neplyne, že bude úspěšné i v budoucnosti. Co stupidita není? Není to nadávka. Není to posměšné označení. Není to projev mentální retardace. Nejefektivnější je stupidita,
jejímiž nositelé jsou lidé mocní, případně s vysoce nadprůměrnou inteligencí, ale jedou podle schématu. Stupidita není nevědomost, kdy informace v prostředí buď nejsou, nebo jsou, ale jedinec nebo skupina je nejsou schopni rozlišit nebo zpracovat. Stupidita není omyl. To jedinec nebo skupina informace rozliší, vnímají, ale mylně zpracují. A stupidita není ignorace, kdy informace v prostředí jsou, ale jedinec nebo skupina jim nevěnují pozornost. Co stupidita je? Stupidita je způsob, jímž docilujeme kompromis se svou neschopností přímé interakce mezi informacemi přicházejícími z fyzikálního prostředí a odměnami a tresty, jejichž zdrojem je sociální prostředí. Klíčovou stupiditu našeho druhu vám ukážu v další části přednášky. Další definice je, že to je projev zhroucení zpětné vazby mezi chováním a prostředím podmíněného funkcí má adaptivního schématu. Takhle jsme řešili problém vždy, byli jsme úspěšní, budeme ho řešit tak. Znovu. A dopadne to katastrofou. Příklady největších vojenských katastrof a porážek jsou příklady tohohle z toho. Když se podíváte do vojenských katastrof, tak příkladem je třeba bitva u Cannes nebo bitva u Trasimenského jezera. Elitní římské velení šlo podle schématu, ale narazilo na Hannibal, genia. Tak, no, já si myslím, že už jsem mluvil dlouho, dáme si pár minut přestávku, jo, a za chviličku se sejdeme. Zkusíme vyjmenovat několik rizik současného světa. Zdrojem jsou publikace vydávané Organizací spojených národů, je to GEO, Link, Planet Report, Human Development Report, všechny jsou na internetu, jsou free, ale to čtení dá dost práce, ona každá z nich má tak 500 stran, vychází to rok co rok, ale stojí to. Tak, rizika. Podle těchto zdrojů růst populace, klimatická změna, půda, voda, biodiverzita, hlad, bída, znečištění, ekologická stopa a distribuce majetku a moci. Rizika rostou a tím roste nebezpečí konfliktu o zdroje. Růst populace. To jsou tři scénáře, kdy podle Spojených národů ten červený do roku 2100 bychom mohli mít 16 miliard. Ten střední, to je do, no, já nevím, roku 2040, to ještě bude tehdy 10 miliard, etc. Tohle to by byl pokles populační, což je nepravděpodobné. Nepravděpodobné proto, že tomu zabrání zejména náboženské předsudky. Klimatická změna. Klimatická změna prostě běží. Podívejte se, jak roste teplota ve třech velkých zdrojích od za posledních, já nevím, x let a jak roste podíl oxidu uhličitého. Výsledkem je tedy ohřev atmosféry. Neznamená to, že u nás bude Sahara, modely jsou daleko, daleko složitější, nicméně rozkrývanou atmosféru sledujeme i v této zeměčce v posledních letech.
do smrti nezapomenu na rok 1978, kdy jsem pozván na konferenci biologie fyzika. Vystoupili tam klimatologové s modely tohoto typu a předpověděli stoletou a víceletou vodu v Praze, včetně zatopení Karlína, včetně vody v metru, etc. Já jsem to tehdy považoval za science fiction. Nebyla to science fiction. Nebyla. Tehdy už v roce 78 bylo vydáno prohlášení, prosím vás, udělejte s tím něco, s korytem Vltavy, etc. Pak to ta skupina znovu opakovala po převratu v roce 89. Ne. Vyvrcholo to vystoupením Igora Němce, který stál nad rozbrněnou Vltavou a říkal, že se nic neděje. Že? No. Půda. Tlak na půdu vzrostl, s ním vzrostla deplece zdrojů a degradace ekosystému. To je cena za ekonomický růst, mantru, soudobou. Tím roste soutěž o potraviny, palivo a suroviny. Podílí se globalizace a urbanizace. Podívejte se, jak vypadá změna ploše půdy pro obilnou půdu a pro pastviny, jo? Od roku 60 do roku 2010. Čili rozvaráno, etc., co je možné k výrobě potravin, ale to je nutné věc směs zavodňovat. Tak, kácení lesů. No tak, o tom nebudu moc mluvit, podívejte se na Latinskou Ameriku, Amazonie, etc. V Evropě lesy přibývají. Stejné pustošení lesů je v Africe. Výsledkem je degradace doslova plic planety. Voda, to je nedostatek vody 1996 až 2005. Jo? To červený jsou největší vodní nedostatky. Všimněte si, prosím, Pakistánu a všimněte si Blízkého východu. Méně se mluví o tom, že jedním z klíčů srážek státu Izrael s okolím je voda. Přístup k bezpečné vodě je pro řadu lidí nedostupný. Biodiverzita, no, to je podíl ohrožených druhů. Hlad, tady máte hladové oblasti světa. Z těchto oblastí světa se dají do pohybu lidé. A dali se do pohybu lidé. Bída, 2,2 miliard lidí žije za méně než 2 dolary denně. Světová banka tvrdí, že jich je 2,6. Vesměs Afrika, rozsáhlé části Asie a některé části Jižní Ameriky. Znečištění, to je růst průmyslového znečištění za pouhých 12 let v miliardách tun. Ekologická stopa, mělo by se spíš říkat ekologická šlápota. Ekologická stopa nějaké populace je celková plocha ekologicky produktivní země a vodní plochy, využívaná výhradně zajištění zdrojů a asimilace odpadu, produkovaný danou populací při používání běžných technologií. Čili každý z nás, naše vesnička, naše město, náš stát, kontinent, má ekologickou, nebo dělá nějakou ekologickou stopu. A ta se dá spočítat v jednotkách, které se říká globální hektar. Podívejte se, jak roste ekologická šlapota, přičemž směr přežití lidského druhu jde přesně opačně. Jo? Čili ten prach je ta čtyřka, ta čerchovaná čára. Jo? Takhle náš druh v řadě míst překračuje ekologickou stopu. Distribuce majetku a moci. Rok 2015. Máte v zeleném podíl světové populace a modrý podíl světového bohatství. Čili vidíte, že distribuce je iracionálně nerovnoměrná. Tohle je mocenská a finanční pyramida. 3 miliardy lidí vlastní, čili 71% lidí vlastní 3%.
miliarda lidí vlastní 12%, 348 milionů lidí vlastní 7% a o něco víc než milion lidí vlastní 45% světového bohatství. To je stav, který není udržitelný. Jo? Existuje tedy 34 milionů dolarových milionářů, necelé procento světové populace vlastní 45% světového bohatství. Všechny srážky v dějinách až na výjimky, byly provázeny genocidou. Genocida jsou činy spáchané se záměrem celkově nebo částečně zničit národní, etnickou, rasovou nebo náboženskou skupinu. Jestli si vzpomenete na ty původní obrázky z toho Afrického jezera, z Tonze, tak si jenom neseme evoluční dědictví. Tohle je seznam genocid. Můžeme začít v Asyrské říše přes čtvrtou knihu Mojžíšovu až do rozpadu Jugoslávie. Tohle je křižování nahých arménských dívek Turky v roce 1915. Náš stát to nechce prohlásit za genocidu. Vyčistili 2milionovou populaci, zbylo tam 660 tisíc lidí a dělali to tímto způsobem. My s tím máme historickou zkušenost. Tohle je projev Reinharda Heydricha z 2.10.1941 funkcionářům, který se jmenoval Konečné řešení české otázky. Český prostor musí být jednou provždy osídlen Němci. Češi dobré rasy a dobře smýšlející budou poněmčeni. Češi špatné rasy a špatně smýšlející budou vyhoštěni. Tehdy ještě neznali plynové komory. Češi špatné rasy, dobře smýšlející, budou nasazeni do říše a budou sterilizováni. A Češi dobré rasy, ale špatně smýšlející, budou v německém prostředí poněmčeni. Pokud by to nešlo, budou zlikvidováni, je totiž možné, že by na východě mohli vytvořit nebezpečnou vůdcovskou vrstvu. Tohle je konference ve Vance, která se jmenovala Konečné řešení židovské otázky. To jsou účastníci tohoto rozhodujícího zasedání. Vpravo dole je Reinhard Heydrich. Tohle je seznam 11 milionů lidí určených k likvidaci na této konferenci. A tohle už jsme viděli. Čili někdo někde rozhodne a někdo provede. Válečný zločinec Rudolf Höss, velitel osvětinského tábora, tady je na vrcholu slávy. Höss u Norimberského soudu. Postavil jsem plynové komory pro 2000 vězňů, byli jsme schopni eliminovat 10 000 lidí za 24 hodin. To však byla vrcholná akce, která mě podřízené vyčerpávala. V průměru jsme likvidovali 2000 lidí denně. Jackson, kolik lidí jste zlikvidoval tímto způsobem? Hez přibližně 2,5 milionů. Soudce Jackson, nemám další otázky. Hez, rád bych zdůraznil, že jsem netoleroval svévolnou krutost. Úkolem mých mužů byla exterminace, nikoli mučení. Jakákoliv svévolné stráží byla trestána. Tím vás mohu ujistit. Výdaje na zbrojení. Elementární poučka. Jestli prostředky destrukce překonají prostředky produkce, pak kontrola prostředků destrukce znamená nepřekonatelnou výhodu nad protivníkem. Tohle jsou světové výdaje na zbrojení. Po krátkém zhoupnutí zase se dostali na úroveň před rok 1998. To je Stockholmský mírový institut, teda výzkum CIPRI. A tohle jsou podíly na výdaje na zbrojení. Že jo? Jo, rozpočty v roce 2014, největší rozpočet mají
Spojené státy americké, následuje Čína, Saudská Arábie, Rusko, etc. Tak, v současném světě je k okamžitému užití připraveno asi 1800 nukleárních hlavic. Celkový počet je něco přes 15 000. To je možné uvést do akce během velmi krátké doby. Spojené státy 7 000, etc., etc. Tak, znovu jistě všichni víme, že velmoci si budují jadernou trojnožku, pozemní letecké námořní síly, tohle je jedna z ponorek třídy Ohio, každá z těch ponorek má 24 Tridentů, každá raketa má až 12 nezávislých hlavic o výbušné síle 300 až 475 kiloton, tritolu, dostřel něco přes 11 000 kilometrů a jedna tato, kdyby se jim to všechno povedlo, zasáhne jedna jediná tato ponorka 288 cílů. Upozorňuji, že výbušná síla v Hirošimě se odhadoval je na 12 až 15 kilotů, že je to asi tak 30x těžší, každá ta hlavice. Tohle odpal a vrátíme se do Hirošimy. Do Hirošima pár dní po útoku. 12 kilotů až 15 je už uklizena. Vidíte, že s ní nezbylo téměř nic. Tam, kde byl prostě střed. To je neuklizená Hirošima, spálená lidská těla. To je obvazíště těch, kteří to nějakou dobu přežili. Takhle vypadají spálení. A tohle je akutní nemoc v ozáření. Tak. Kdo z vás chce, tak si může zahrát nukleární válku. Je to program, kde si můžete nukleárně zabojit. Takže v tomto programu lze najít optimální explozi 400 kiloton 1340 metrů nad středem Prahy. Fireball by měl průměr 1,4, rázová vlna 13,6, poloměr radiace 15,6, rázová vlna 83, většina budov, etc. Tepelný zášlech 225 km čtverečních. Odhad je okamžitě mrtvých 362 tisíc, raněných 427 tisíc, čili situace naprosto nezvládnutelná. Naprosto nezvládnutelná. Tak. A blížíme se k závěru. Setkáváme se s masovou migrací. Ten, kdo sleduje trochu literaturu, ví, že se řízená masová migrace dá užít jako zbraň. Tady máte doktorskou práci z roku 2010. V jejímž úvodu se píše, každá válka se vede s nějakou strategií. Nejúčinnější válečná strategie je manipulace nepřítele tak, že se, aniž by si to uvědomil, krok za krokem, zničí sám. A dokonce i tam, kde je to možné, si vykope vlastní hrob. To je George Santayana, španělsko-americký filozof. To je jeho proslulá věta. Ale zapomínáme na ní trvale jako druh. To je závěrečný obrázek geniálního malíře hrůz. Je to Polák, který jsme Zbigněv Beksický. Já jsem trošku optimističtější. Tohle je pes, kterého namaloval Goya. Najdete ho pravý. A když se na ten obrázek díváte, tak nevíte, ten pas hrabě proti vodě, zda přežije nebo nepřežije. Myslím si, že jsme v podobné situaci. Tak, čímž vám děkuji za pozornost. Děkuji. Takže děkuji panu doktorovi a můžeme spustit diskuzi, nebo si dáme ještě krátkou přestávku. Takže diskuzi. Tak
první hlas. Mladým. Pane doktore, mám otázku, jak zjišťujeme tu agresivitu našich předků, protože třeba, pokud vím, bonobony jsou takhle agresivní jako šimpanzi a vlastně pokud nejde o vytváření nějaké zbraně, tak jak posoudíme, jestli byly agresivní a mezi skupinami, jestli bylo všechno. Pravděpodobně jste to nebyl od začátku, víte. Tam byste zjistil hromadné hroby staré 10 000, 4 000, 5 000, čili to je archeologický důkaz agresivity lidských skupin. U bonobů je to tradiční mýtus, že nejsou agresivní. Tam jsou vysoce agresivní samice, když je obtěžují samci, nebo vůči podřízeném sesterstvu. Byť jsou méně agresivní než šimpanzi, ale my jsme evolučně bližší šimpanzům daleko než bonobu. Ty se oddělili od šimpanzí větve minus 2 miliony let. Stačí? Jo, jo. Další? Asi jste všechny uvedl. Tak já mám z toho teda deprese, ale to jsem mohl být v tom samém čase na rautu. Jsem byl pozván, ale jsem frustroval, jo. Ale přesto bych to... Udělal jste chybu. Musím říct, že teda pan doktor mě varoval v mailu, že to bude, ale... Ale ještě bych to musel vršinkům doplnit. Já jsem tu na ten závěr byl, já jsem ho vnímal, ale přesto teda ta perspektiva. Pes plave, to jsem viděl teda, ale jaký je váš názor? Přece jenom teda... Chcete slyšet optimistický názor? No to ne, reálnej. Teď už reálnej teda. Dobrý. Ale jasný. Můj otec k veškerému optimismu říkal, že je to nedostatek informací. No. Reálný názor je, že jsme ve vysokém riziku menšího válečného konfliktu někde o zdroje, který může obratem ruky, může a nemusí, přerůst do lokálního, nukleárního a případně do globálního. Důvody jsem se pokusil sdělit. Já bych to taky vydal, protože než se zvednu ostatní. Hodně jsme tady viděli lidí, kteří byli pro válku, nebo byli k ní nasměřováni a jejich činnost můžeme sledovat vždycky x let, jenom desetiletí, jak bojí. A neexistují lidi pro mě? A jejich činnost je taky vidět zase ty dlouhé desítky let nebo roky, že vlastně se vyhnou střetům, mírní konflikty. Nejsou přeci naštěstí mezi těma lidma dvě skupiny, aspoň teda nějaký, který trápí mezi sebou. Mohu-li se podívat na dějiny válek a genocid, tak bych řekl, že bez ohledu na početnost a přání této skupiny není příliš efektivní. Protože dějiny lidského druhu jsou dějiny válek. Někdo spočetl, že za 5000 let lidských dějin jsme neválčili snad jenom 2-3 století. Víte, kolik běží válek v současnosti, kolik jich běželo v 16. století, etc. Čili sociální struktury vedené svými mocenskými elitami válčí o zdroje bez ohledu na přání všech ostatních. Ti ostatní jsou kanonem futr. Viděli jsme to dokonale třeba při spuštění první světové války. Lidi tam šli z nadšení. Píšou svědci, vykládal teda s výjimkou Čechů. Jo? Těm se do toho opravdu nechtělo. No, ale německá populace, francouzská a anglická populace, to bylo fantastické. Do roku 1916 bojoval Angličan jenom z dobrovolníky. Teprve potom začali povinně odvádět, když ty dobrovolníci prostě byli prakticky vyhubeni. No, pak začal nátlak. Začaly chodit dívky s těma husíma peříčkama. To vymyslel Lord Kitchener, to byl jeden z nejlepších propagandistických tahů. Husí peříčko v anglosaském prostředí je symbol zbabělosti. Takže chodili mladé hezké dívky a těm chlapům, který se nechtělo na franto, dávali ty peříčka. No, většinou jim potom přivezli sekanou, pokud vůbec něco. Jestli jste sledovali třeba masakr na Somě,
to je prostě to, samozřejmě po bitvě každý generál, že jo, hodnotí to historici, to je prostě něco fantastického. Za plného světla 1. července 1916 se vyvalili spojenecké přímému útoku na německé linie. Němci byli dokonale zastříleni na každý metr těžkými zbraněmi i automatickými zbraněmi. Kromě toho, co anglické a spojenecké nevědělo, měli Němci přesně zmapovaný s výslechem zajatců, kdo, kdy, kde z těch spojenců kam půjde a kde je. Ze anglické dělostřelectvo užívalo granáty americké výroby, z nich na třetina vůbec neexplodovala. Jo, možná, to si přesně nepamatuju, abych si nevymýšlel. Čili to, co mělo dělat palebnou clonu před útočícím jednotky, ji nedělalo. No a výsledkem byl prostě masakr. Když jsem to se snažil odhadnout, tak ty lidi, spojenci, nedobili plochu, kterou by pokryli jejich mrtvý těla. Něco podobného byl Verdun. Je to pochmurný místo, hrozný místo, je to hromadný hrob, ale stojí to za vidění. Verdun. Ano. Václav Hexner. Mě by zajímalo, jestli máte taky nějaké zobecnění pro tu situaci, jak války končí. Jak války začínají, bylo velmi pěkně popsáno, nebo i ty důvody. Ano. Já jsem měl příležitost, když jsem dělal aspiraturu, tak jsem dostal za úkol udělat nějakou ekonomickou práci s vojenskou tematikou. Tak mě tenkrát napadlo jako posoudit, jak se vyčerpá zdroje země, především ekonomické a i lidské, válkou a jestli to má nějakou souvislost s tím, jak válka končí. No, neměl jsem na to moc času, bylo to takové zběžné, ale ten základní závěr bylo možné učinit. Vlastně ty války končí tak, že některá ze stran vyčerpá svoje zdroje, případně obě dvě strany vyčerpají svoje zdroje. Chtěl bych vědět, jestli i z toho vašeho hlediska, řekněme, těch pohledů, které vy jste posuzoval, jestli máte také nějaký takový anebo jiný závěr. Tohle bylo vysoce adaptivní pro vítězné mocnosti do vynálezu jaderných zbraní. Pak to nemá smysl. Jo? Čili Německo, jak za první, tak za druhé světové války, kromě mnoha jiného, řady proměny, skončilo na vyčerpání zdrojů. Šéfové hlavně SS, pochopili, že Německo prohraje v okamžiku, kdy do války vstoupily Spojené státy. Že jo? A snažili se za každou cenu porazit Sovětský svaz, protože to byla jediná naděje, aby měli něco pro vyjednávání. Nezdařilo se. Díky řadě proměnných. Za prvé vojenské genialitě některých sovětských velitelů, za druhé strašlivému nasazení a obětí. Strašlivé. No, tohle všechno, dejme tomu, si můžeme povídat, číst, vzpomínat do vynálezu jaderných zbraní. Protože nejjednodušší model, který je spočtený dobře, pár let starý, říká, co by se dělo při výměně 100 jednotek hirošimského typu, čili malinkých. Například mezi Indií a Pakistánem. Takže bez ohledu na lokální ztráty, které jsou spočteny, by následoval pravděpodobně nukleární podzim. Na hořící města, hořící lesy, hořící všecko, saze, kouř a zastření, rozsáhlé zastření severní polokoule. Podle těch modelů by tady mrzlo pravděpodobně v červnu. Takže výsledkem by byl hladomor. A co lidi dělají, když se blíží hladomor, si radši nepředstavujme. Ano. Pavel Petkov? Že si, pane doktore, vysvětlujete to, že třeba v Americe, na těch obou Amerikách, vlastně severní
zhlíží, tak je velký, velmi jasný předěl toho etnického vyčištění původního obyvatelstva na severu, vlastně v té anglosaské populaci nebo v té anglosaské kultuře, která dneska určuje mediální obraz celého světa nebo nazírání na ten svět. Zatímco třeba ta Jižní Amerika, tam vlastně ty původní obyvatelé tak se zaprvé promísili jakoby s těmi obyvateli a fungují tam na různých stupních vlastně toho sociálního žebříčku. Ano. A to samé se vlastně dá vidět i třeba na Sibiři nebo v tom Rusku, dá se to vidět v Číně, dá se to vidět v Ázii, že tam není takovéto etnické dočištění úplně skoro až do nulového procenta toho původního etnika a přitom ten svět dneska vede ta anglosaská kultura nebo vede ty média a ještě vlastně osočuje ty ostatní země, jak jsou necitlivé k těm etnikům. A ona byla první, která to vyčistila, jak třeba v Severní Americe, tak v Austrálii, tak na Novém Zélandu, prostě není to jenom... Pardon, na Novém Zélandu ne, pokud vím. Tam si dovolím oponovat. K Novému Zélandu ten je legrační, se vrátím. Zaprvé si myslím, že ten důvod byl v početní převaze bílého obyvatelstva v severoamerické části kontinentu a početní menšině v jižní části kontinentu. To, co se podařilo téměř vyhubit, byli Aztékové. Ale na jich Brazílii už těch Portugalců bylo podstatně méně. Za druhý tam přivezli hromadu Afričanů, kteří se mísili volně s populací. Zatímco v Severní Americe až do občanské války existovalo otroctví. A víte, co je zajímavé? Jsem zjistil nedávno. I Indiáni, svobodní obyvatelé, měli otroky, černochy. Jo? Tak, tohle bych si dovolil nabídnout jako jednu z možností. Čína je etnicky z 90% jednotná. To jsou Chanové. Čili s menšinami tam není příliš veliký problém. Teď jsou k ním tolerantnější s výjimkou Ujgurů. Protože ty jsou, prostě tam se propaguje islamismus. No a zajímavý je osud Nového Zélandu, protože první, kdo vyhubil Nový Zéland, byli Maori. Ty se tam dostali v 12. století a místní obyvatelstvo prostě snědli. Pak se pojídali mezi sebou. Pak se tedy dostavili Angličani a začali je trošku se snažit v několika válkách zcivilizovat. To se jim zčásti dařilo do okamžiku, než se velitelem Maori stal Polák, který neměl Angličany rád. Výsledkem byly úspěšné srážky a Angličani říkali, no co, máme se zabíjet zájemně, tak uzavřeli dohody, které platí dodnes. Takže, když Maori jde chytat ryby, tak tam nesmí být žádný běloch na pláži. Jo? Když pokud jste tam byli, tak Maori jsou něco jako naši moravský Slováci, většinou. Já pan typa. Jo? Kouzelný bylo, když skutečně distingovaný gentleman Charles Darwin se tam dostavil a ten Maori mu dělal průvodce a bavil se s ním prostě jako naprosto rovnej s rovným. Jo? Což prostě Darwin i při své obrovské toleranci nechápal. Takže to je něco jiného. Socialismus nařizoval tolerovat menšiny za minulého režimu, pokud se nestavěli proti režimu. Že? Pokud se stavěli proti režimu, byla odpověď stalinská, řekl. No takže ty moudřejší se nastavili a získali technické výdobytky. Indie je daleko problematičtější. Daleko, daleko. Stačí tady odpověď? Paní? Chtěla se zeptat, když jste popsal tu reálnou situaci, jaká v současnosti je, jestli my jako společnost této malé zemi, nebo spíše v Evropě, a až k tomu jedinci, co můžeme dělat, aby nás to nepohltilo? Málo. Co je to málo? No, můžeme psát petice, protestovat, scházet se, vydávat knížky, etc.
případně demonstrovat. Ne, já jsem měla na mysli, co můžeme dělat, abychom tu hrozbu od sebe případně mohli odvrátit. Teď jsem se to pokusil popsat. To je všechno, co můžete dělat. A tomu jeden z anglických generálů těmhle lidem, všem nám, říká that's chattering classes, těch žvatlající vrstvy nebo třídy. A poznám, dodal k tomu, já se jim divím, proč ztrácejí čas. No, pokud budeme dělat nic, jsme jako ovce. Pokud budete dělat, co budete moct, bude to jako berani. Dobře, já si nechci hrát se slovy, ale chcete-li se zasadit o změnu sociopolitického systému, za prvé riskujete život okamžitě, protože mocenská elita nemá ráda a velmi bedlivě sleduje, kdo se pokouší narušit její niku. Podívejte se, my jsme podle mého názoru tady v české zemi, kdybyste se podívala na mapu Římského impéria, tak se podívejte, kde byl Řím, kde bylo, dejme tomu, Kartágo, a kde byla taková nevelká keltská vesnička nebo městečko v místě, které se dnes jmenuje Paříž. Tam byl taky starosta. Taky se tam lidi to. Nicméně se dostavili legie a řekli buď a nebo. Takže ti, kdo hrdinsky bojovali, byli smeteni a ti, kdo se adaptovali, přežili, přenesli své geny a dokonce někdy získali římské občanství. Ale to nebyly nukleární zbraně. Mocní ve střední Evropě přece chtějí přežít. Od toho mají kryty ve Švýcarsku. Jo? Ale ano, stihnou. Protože nezapomeňte, že řízení a sdělování informací je vysoce, vysoce selektivní. Jo? To znamená, někdo ví informace, které nikdo z nás vědět nesmí. Od toho jsou štáby, tajné služby, etc. A nám se dává zpracovaná informace všemi mediálními prostředky, abychom věděli, co si máme myslet a ještě lépe, co k tomu máme cítit. Jo, navodí kognitivní disonanci. Nesmíte cítit něco, co si moc nepřeje. Tak ale i tady jsou lidé, kteří jsou předvídaví. Ano. A to, co říkáte, třeba to, že někdo má vybudovaný kryt, tak to se dá odvodit. Ano. Ano. Ale myslela jsem si, jestli lze my, co nemáme na ty kryty ve Švýcarsku, jestli máme šanci něco dělat, abychom svůj způsob života, svůj způsob civilizace zachránili. Pokusil jsem se sdělit, že toho mnoho není. Jenom chodíme v kruhu. Já vím, že vás plním skepsí, beznadějí, smutkem, ale takhle prostě tu situaci vidím. Doufám, že se mýlím. Ale myslím, že se moc nemýlím. Poprosím Moniku. Jestli bych mohla navázat, ještě je přece varianta, přece volit takové své zástupce politiky, kteří mají prostě mírový program. Přece to není jenom petice, demonstrace a tak dále. Ano, můžete je volit, ale... Například může Česká republika vystoupit z vojenského paktu, ve kterém je. A myslíte, tak dále, že... Česká republika nemá ukazovat na jiné národy, že jsou nepřátelé. Naopak, Česká republika má ukazovat, že všichni národy světa jsou naši nepřátelé. A volit takové politiky, kteří mají tento program. Podívejte se prosím na mapu od roku, dejme tomu, 1815 do dnes. Podívejte se na velikost našeho území. Celý vojensko-strategický význam, tamhle mě pan plukovník opraví, našeho území je, že tady bude někdo mít základny nebo nebude. Všechno ostatní je lhostejný. Ať už to bude
strana A nebo strana B, v ten moment tyto základny zaměří ta druhá strana. Co s tím chcete dělat? No jsou země, které nemají tyto základny. A myslíte, že nebudou cílem? V ten moment, kdy se spustí akce, budou cílem pro to, aby se tam nedostala druhá strana. Pak se teda musí cílit na nějakou geostrategickou rovnováhu. To si myslel, to si myslel, byly vyrovnané. Ano, to si myslel Metternich, jenomže jsme ve fázi, kdy se geopolitická situace drasticky a rychle mění. Že jo? Spojené státy oslabují strategicky, Čína strategicky sílí a Rusko se brání zuby nehty. Já nechápu současné americké politiky. Já myslím, že se tam někdo zbláznil, doslova, a že jsou pod halucinacemi pana Břežinského a snad ještě Rumsfelda nebo Wolfowitze. Doslova. Protože kdyby měli trošku pohromadě, tak tímto způsobem nepůjdou dohromady. Ale já jsem laik, já to mám z příručky z roku 1965, která byla velmi užitečná pro mě. Jsem seděl na vojně, neměl jsem co dělat a našel jsem tam příručku podůstojníka pro pěchotní boj. Bylo to úžasné. Já jsem se dověděl například, že frinta začíná a končí a spoustu věcí, ale co tam bylo nejskvělejší je, a jakmile budeš mít plán A, který bude perfektně fungovat, tak si představ, že nefunguje a měj plán B. Pane doktore, ještě jsem mohu sformulovat otázku, já jsem jasně ji nesformulovala. Co říkáte takové té válečnické retorice v médiích toho hlavního proudu? Já to vnímám velice silně. Ano. Takové to pěstování obrazu nepřítele, ano. Někdy konkrétně pojmenovaného, ano. Jindy méně konkrétně. Ano. A vytváří se vědomí lidí právě takový ten... Ano. Takhle se to má, takhle tam je ten nepřítel a připravují se na válku, že jednou nezničíte. Co by tomu říkáte? Nic, to je 5000 let furt stejný. Dana Kolovská. Já jsem se chtěla zeptat, co jsme to teda my tady za zvláštní lidi, když v lidech je bojovnost a násilí a my nechceme válku, nejsme ve vedoucích pozicích, asi teda, když si vysvětlím vaše slova. A já si to jsem si myslela taky, ještě než jsem sem přišla. To, co tady tak naznačujete, dá se ještě někam utíct. V současné době problematicky na jižní polokouli. Prosím. Ale není jisté. Prosím. Pan Vacek? Mé jméno je ano, Vacek a působím v klubu společenských věd. Ano. Mám známého přítele, astrofyzika, jmenuje se Stanislav Kyšek. Jednou jsem mu dal otázku, jestli zmrzneme, a nebo zhoříme. Ano. On se nerozmýšlel ani minutu a řekl, zhoříme. Ano. Samozřejmě dodal, že to bude nějaký ten milion let trvat. A tak si myslím, že tento názor a tato realita vlastně, že to, je to podloženo nejrůznějšími výzkumy a pozorováními, odpovídá tomu trendu dnešní přednášky. Neřekl bych, že nám totiž, pardon. A teď se dostávám v podstatě do té otázky. My jsme ale lidi, kteří umějí všem těm nedostatkům, krizím, rizikům se bránit. Vy jste uváděl vždycky jeden příklad, já uvedu taky jeden příklad. Po první světové válce, druhá světová válka, byla za 21 let. Od roku 1945 uplynulo 70 let a světová válka nebyla. To je důkaz toho, že lidé dokážou přeci jenom se bránit všemu tomu válečnému prožívání. Já se dovolím oponovat ze dvou úhlu pohledu k tomu astrofyzikálnímu. Snad mi to odpustíte. Já jsem si vzpomněl na Jaroslava Haška. A ten jiné povíce píše, jak pan profesor, vynikající astronom, přednášel posluchač. A řekl, že prostě to bude špatný, protože slunce vyhasne za 10 miliard let.
dokončil přednášku, jeden z posluchačů se přihlásil, říkal, prosím, za kolik? A pan profesor opakoval skovivě, za 10 miliard let. A ten si odprl, říkal, to jsem rád, já myslel, že už to bude jenom za 2. Tak, za druhý, z toho, že zatím nenásledovala velká válka, nic podle mého názoru neplyne. To je výsledek geostrategických her mocenských elit, pro které by byla velká válka ztrátová. Jejich strategové dobře věděli od 60. let, že užití těchto prostředků je maladaptivní. Že by prostě nepřežil nikdo. Takže by nepřežili ani ti, kdo by byli v těch krytech. Já bych si tam osobně nepřál být, protože jak bude vypadat svět, kdyby to někdo náhodou přežil a vylez, to bych si nepřál vidět. Jo? Za druhý, v současné době, jak jsem říkal, z těch důvodů, které jsem uvedl, je riziko vyšší. A to hlavně v důsledku iracionálních prvků v chování lidí. Islámský stát má nakrok k jaderným zbraním v Pakistánu. Jestliže je tito lidé získají, užijí je. Protože jim to říká, že teda nikdo vypálit nevěřící, že? Ještě něco? Je jasné, že před tou válkou, o kterou tady mluvíme, nás neuchrání ani ukryt, který si uděláme pod barákem, ani zásoby potravy na vody na 10 dní, ani nic podobného. Čili tahle ta věc je naprosto jasná. Na druhé straně samozřejmě je podle mého názoru každá činnost, která může přispět, byť říkáte jenom symbolicky, třeba tou demonstrací, nebo peticí, nebo nesouhlasem v hospodě, nebo něčím podobným, s tím vývojem, ke kterému tak jakoby nuceně směřujeme, si myslím, že je užitečná jak pro nás, protože to ve svém souhrnu oddaluje to nebezpečí války, tak samozřejmě třeba pro naše děti a naše syny, protože rovněž pro ně to oddaluje tohleto nebezpečí války. Samozřejmě, že do toho patří i třeba teoretická činnost, která odhaluje tadyhle ty příčiny toho, proč to všechno tak je, ty lidské vlastnosti, případně výchova a všechny tyhle ty záležitosti. A samozřejmě do toho patří také politický postoj, protože určitě lidi mají chtějí, aby tady ta válka nebyla, tak mají podporovat síly a volit síly, které k tomu nesměřují. Je tady ještě jedna taková okolnost na tom Švýcarsku právě. Švýcarsko se konec konců vyhnulo dvěma světovým válkám. Konec konců se skoro vyhnulo angažovanosti v dnešních mocích. Skoro říkám, protože s tou Evropskou unii přes Evropský hospodářský prostor a tak dále je. Čili i to má smysl, aby naše vesnice, naše město, naše země byla pokud možno co nejdýl takovým ostrovem a usilovat o to každý jednotlivě a souhrně, aby jsme se vyhnuli tomu, že nebudeme ten válečnický střed Evropy a naopak spíš ten mírový střed Evropy. Myslím, že vám lidsky i emočně rozumím. Několik technických poznámek. Výlučná pozice Švýcarska je v tom, že jsou tam ty banky. Že? Takže všechny válečící, já vím, obě válčící strany v obou světových válkách skvěle křeftovaly přes Švýcarsko. Jo? Čili to je výlučné postavení, kdy jste bankéřem války a vyděláváte na to. Za druhé, účastnice jakéhokoliv protestu proti tomuhle, kam můžeme směřovat, může být emočně účinný, protože to snižuje míru tenze, aspoň něco jsem udělal. Jenže, možná, že si všichni vzpomínáte na masové demonstrace proti nukleárním zbraním v 60. letech a dál. Od té doby nějak zmizely. Přestože se toto nebezpečí prohloubilo. Třetí poznámka.
Já jsem nechtěl říct, že nutně směřujeme do, neodvratně směřujeme do nukleárník nebo jiného, nebo ekologické katastrofy. Já jsem chtěl jenom říct, že za posledních generací 25 let narostla rizika, abychom si rozuměli, abych tady nemluvil jako prorok posledního soudu. Čili z těch 6, 7, 8 důvodů rostou rizika. Kdybych nevěřil, že má smysl dělat cokoliv malinkýho, tak bych tady neseděl. Jo, tak to v tom s váma souhlasím, ale podívejte se, přeci jenom máme i jiné vzory. Vemte si válku v Jugoslávii. Tak Rakousko nepovolilo přelety přes své území Američanům, když tam všechno vozili. Česká republika už v té době v čele s předsedou vlády Zemanem a prezidentem Havlem to odpořil. No my jsme byli členem NATO. No to nevadí. No to vadí. To nevadí. V NATO platí podle smlouvy, že musí být jednotný názor. Či kdybychom my bývali nesouhlasili, byla by to obrovská odvaha, já souhlasím. Ale kdybychom měli takové vůdce, ne teda toho Havla a Zemana v té chvíli, kteří by vyhlásili a přesvědčili náš národ, že my teda do toho nepůjdeme. A prosím, to, že jestli letali letadla přes Českou republiku, to vůbec nějak nevyplývá z Washingtonské smlouvy. To je trošku jiná záležitost. Tak prostě přeci jenom by byl jiný postoj. Vemte si Švédsko, které nevstupuje do NATO. Samozřejmě je to jedno z míst, kde se vyzbrojuje celý svět. Ale prostě jsou případy, že se vedení země na základě toho, co smýšlí ten lid, zase když vezmu například Norsko a vstup do Evropské unie, podobný případ, tak se ta vláda chová jinak, než jakoby je ten většinový trend momentálně v Evropě. Nám mnohým vadí na naší vládě, že se snaží chovat jako většina v Evropě nebo jakoukoliv blbost. Já vám děkuju za tuhle připomínku, kterou jste v případě toho, o čem mluvíte, potvrdil to, co jsem se vám snažil sdělit, že vliv občanů na mocenskou elitu ve většině době zanedbatel. Takže tehdejší mocenská elita, představitelé moci, měli jednotný názor. Až do doby, kdy přijde například listopad 89 nebo únor 48, pak najednou se to všechno změní a tohle to neplatí. Nestále to platí, jenom se převlíknou šaty, jo? A posunujete strategickou hranici sem, anebo tam. Já myslím, že já s vámi z 99% souhlasím. Jenom se snažím trošku bojovat proti tomu pesimismu, který tady zazývá, řekl bych, až příliš. Jakože teď běžte domů a uvědomte si, že toho moc nemůžete. No, já jsem se snažil, jestli to na vás zapůsobilo pesimisticky, omlouvám se. Snažil jsem se být realistický, jo? Čiže jestliže mu otec říkal, že veškerý optimismus je nedostatek informací, tak pesimismus taky. Taky správně. Jo? Ten realistický postoj dá práci a drápení. A je to zároveň slečná? Velice rychle a ano. Velice krátkým řízením právě proto, aby se na to vyslali, mohlo lítat. Takže tam byla obrácená. No. Jediný, kdo hlasoval proti, by se byli komunisti a pár jednotlivců, ale jinak to bylo celkem jednomyslně přijato. A poslední finále, společnost je taková. Moci prezident, budoucí prezident Havel, tak ho jednozmyslně zvolili všichni poslanci, kteří ho půl roku předtím, že jo, posílali do basy. A díval se na to... Až na dva. Jo, až na dva. Díval se na to Dubček a jenom pokrčil rameny. Já se omlouvám, já jsem starý hluchý. Že na ty demonstrace chodím a ty
tak teď se podepisuju, je tam zhruba vždycky tak 50 lidí. Jo. Zajímavý je, že když jsem byla na nějakém mírovém fóru, tak věkový průměr je zpravidla 70+. Ano. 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 Můžu si to všechno většinou lidi, kteří pamatují druhou světovou válku. Takže vědí, o čem mluví. Takže vysvětlíme řeč. Přesně tak. To téma je natolik silný, že jsou schopní tam komunikovat i lidi, kteří mají různé názory, jsou z různých stran, ale jsou schopní tyto svoje antipatie upozornit. A jenom ještě, když jste tady načala tu otázku toho osobního odporu, tak mi jeden kamarád říkal, proč jako tam chodím, když vím, že tam bude těch 50 lidí a že to nemá význam. A já jsem se teda na tom, protože jsem praktický člověk, jsem se na tím zamýšlela a dospěla jsem k tomu, že vlastně tu legitimitu té otázce dává on tím svým hostům. Že to dává vlastně díky těm tisícům lidí, kteří tam nepřijdou. Takže u svého hosta teda jsem vydržela. Jo. Když teda myslíte, že to není význam. A ještě smím vstoupit v tuto chvíli? Ano. Obdivuji vaše odhodlání, osobnost a statečnost. Ale jako doktor, já nevím, s 50 letou zkušeností bych si rozhodně netroufl mluvit za tisíc dalších lidí. Takže experimenty jasně říkají, že jakmile se blíží lámání chleba, tak kooperují 2/3 lidí, 1/3 lidí nekooperuje, čili vás podrazej, a z těch 2/3 lidí kooperují ti, a jenom ti, kdo jsou přesvědčeni, že budou kooperovat ti druzí. Takže se může stát hladce, že v této situaci zůstanete velmi osamělé a tudíž nelze než vyjádřit obdiv. Ale jak vám říkám, netrouf bych si mluvit vůbec za 10 dalších lidí. A to nejsem hospodě. Pojďte si poprosím hlásit zase dřív paní vzádu. Já teď můžu? Ne. To paní Žlutin. Já jenom bych reagovala na to, co tady zaznělo. Já se přiznám, že zásadně neuznávám elity, nepoužívám slovo osobnost. Když je někdo miliardář, tak je to pro mě nula. Ale to myslím zcela vážně, protože většinou... Jestli vám vstoupit do řeči, to je morální soud. Morální. Ale nemocenský. Takhle, já jsem přesvědčená, že, a teď bych nebudu jmenovat žádný, ale že jejich intelektuální rovina je příliš na to nízká, aby je vůbec nikdo mohl. Hluboce se mílí. Ale já se vás chci zeptat na jednu věc. Já mám už dlouho jeden názor, který, jestli byste s tím souhlasil, že když se na světě objeví nějaká figura, která má potom na svědomí miliony mrtvých, ať už to byl Stalin, Hitler a další, tak já propaguji, že by bylo prostě nejlepší ho zlikvidovat zavčas. Opět morální soud, protože tato figura se nevynoří sama od sebe. Ta má za sebou pyramidu a je na jejím vrcholu. A ta pyramida roste ze sociálně-ekonomického podhoubí. Čili v zásadě je úplně jedno, nebo málo, jestli je to zrovna Adolf Hitler nebo Josef Stalin. Pokusil jsem se sdělit, že máme nějaké evoluční dědictví. A že součástí evolučního dědictví je budování mocenských elit. To je technický termín non-moral. Jo? Čili nemusíte uznávat elitu, jako můžete uznat, já nevím, intelektuální citu, já nevím jako, ale já mám na mysli mocenskou elitu. Z toho nic neplyne. Já vím, ale já si myslím, že se to dalo dokonto realizovat. Nebudu jmenovat ty, které mě napadají, těžko, na kterých ještě žijou. Jo. Ale mám ten ano. Zkuste si koupit kolonici se zaměřovat. To už jsem chtěla, ne kolonici, ale revolvera, když jsem to
Pálím vašeho, manžela. Já jsem se chtěla zeptat, opět se teda omlouvám, se vracím k tomu realistickému pohledu na současnou situaci. Dalo by se i ve stavu tomu, když jste nám ukazoval ty mapky, kde je největší hladina, kde bude to největší stupno a tak dále, a že se teda ty masy vidí. Nelze už tu invazi, která teď do Evropy vlastně proudí, považovat za jakýsi typ války? Já jsem si to pokusil sdělit ve dvou posledních diapozitivech. Řízená migrace jako válečný nástroj. I jednoho z autorů této studie, pokud je dostupná veřejně, můžete se do ní kouknout. Je tam 52 úspěšných a částečně neúspěšných řízených migrací a je tam nápis, jak se to dělá. Ano, a teď právě na to jsem se ptala, před tím, co my můžeme dělat tady v té Evropě. Já jsem měla myslet tohle. A co můžeme dělat jako jednotlivci proti tomuto způsobu, je-li to tedy válka a je to tedy všechno způsobem válka? Vzít každý sám za sebe a jít. No. Tak já se vám pokusím odpovědět stereotypně. Mnoho toho neudělám. Protože. Já si vědět to málo, co můžu. Protestovat. Ale to není konkrétní, to si ulevím, ano. Citově nebo emocionálně si a co ulevím. Chcete dělat konkrétně? No a si tam nevím, co prosím, ne. Upřímně ne. Protože společnosti, ať si to nechceme připustit, jsou řízeny vertikálně. Od hora dolů. A mocenské elity k tomu mají jedinečně vybudovaný aparát, plus kontrolní aparát, plus řídící aparát na řízení a sdělování. Takže teď, jak si povídáme, nás může kdekoliv, kdokoliv poslouchat a zaznamenávat, já nevím, kde. A i s tím vědomím se ptám. No, a já vám s tím vědomím odpovídám, že toho mnoho nenadělá. Protože co chcete udělat? Založit podnovou organizaci, potřebujete peníze, potřebujete organizace, potřebujete fanatiky, potřebujete spoustu peněz. Já se tedy zeptám jinak, co z této situace mají ty mocenské špičky tady? Udržení moci. A moc je sladká. No to asi ano. Velmi sladká. A chutná. A chutná. Ale jako, myslím si, že nebo spíš nerozumím tomu, jakým, co by z toho měli udržet si moc tímto způsobem. To pomoct. Pan profesorování pošli. Pane profesore, nejsem profesor. Ale může. Doufám, že. Takže, vy jste zapsal, tuším před 6-7 lety, zajímavou knihu, která má jednoduchý název. Lidství. Ano. Ta kniha je zajímavá tím, že tam dáváte důkazy o tom, že člověk je závislý maximálně na přírodě. Ano. Ale také tam hovoříte o tom, že člověk tu přírodu může ovládat. A jak mi to tady dneska chybí, že byste byl toho názoru teď. Ono totiž... Promiňte, pane, povídejte. Ono totiž celé to dění člověka nespočívá jenom v protestu, ale v práci. A o tom slovu práce jste tady dneska nic neřekl. A o energii taky. Nezlobte se na mě. Je to naprosto v pořádku, ale přednáška se jmenuje Proč lidé válčí, ne proč lidé pracují. No to se nesouvisí. Práce s válkou, mírem. Samozřejmě, že ano, ale v tom případě by potřebovala ta přednáška 4 hodiny a určitě byste mě shodili čas ze schodu. Pane doktore, měl jste naprostou pravdu v celé přednášce, reálnou, ale já se ještě vrátím, že to tady bylo. Mluvil jsem se Standou Motlem a říkal mi, byl jsem mezi fašisty, kteří mučili. Ale přitom milovali svoji manželku a rodinu. Vy jste odborník, byl to tady, ale mě to prostě jako
Je rozpor, jo. Moje manželka, co mi zemřela, byla fantastická, byla hodná, měla matfis a zemřela byla 50. A doktor Normál Vyče, myslím, ne neurolog, mi říkal, to většinou umírají ty lidi slušný. A tady ty tady jsou tu do 85. Tak já to nerozumím prostě, že nemá výčitky a kde je ta příčina? To by bylo na další nějakou přednášku, já to zkusím stručně. Za prvé, otevřete Bibli a najděte tam knihu Kazatel. A tam se dočtete skvělý pozorování, že lidi, kteří jsou špatní a zlí, se dožívají dlouhého věku, někteří, a lidi, kteří jsou hodní, se toho věku zdaleka nemusí dožít. Jinými slovy, spoustu věcí a roli rozhodují náhody, s kterými my neradě počítáme. Jo? Čili to za prvé. Za druhé, jestliže se někomu podaří dobře dehumanizovat nějakou část lidí, tak zpracovaný mozek ji eliminuje. Asi tak, jako by eliminoval šváby. A nic mu to neříká. Mezitím si hraje klasiky, hladí děti a miluje obrazy. Jsme totiž nejednotní v hlavě. Ale to by bylo na další strašně dlouhou přednášku. Čili některé lidi, ne všechny, můžete naprogramovat. Jenom si dovolím, určitě všichni znáte, připomenout Milgramův experiment a Stanfordský experiment. Víte, o co jde? Tak jo. Takže z Milgramova experimentu to víte. 2/3 lidí, 3/4 lidí prostě poslechnu. Za $4 upečou někoho. Že jo? No. To není hřích, ani špatnost. To je evoluční mechanismus, kterému se říká poslušnost a konformita. Což bylo pro malé skupiny vysoce výhodné. Když tam byli lidi poslušní, té skupině, tak měli vyšší naději na přežití. Jenomže naše psychika et, která je napsaná na 100, 150, 200 lidí, budete-li chtít, koukněte se do svých mobilů, nebude tam většina z vás mít víc než 150 lidí. To je něco, co zvládáme. Jakmile je nad 150, 200 lidí, nezvládáme. To už potřebuje modely, uvažování, jo? Klasický, praktický příklad jsou kamenští hateriti. To je náboženská společnost, která žije v 17. století. Nechce mít společnost s tímto světem, etc. Ty skupiny jsou do 150 lidí, protože vědí, že nepotřebují policajta. Neboť se všichni znají. Jakmile se jejich počet začne blížit ke 200, rozdělí se na dvě, aby zase nepotřebovali policajty. Jinými slovy, neseme si své vývojové dědictví, nicméně z těch o něch etc. důvodů je nás moc a naše společnosti jsou velmi složité. S technologickým pokrokem ještě složitější, technicky, ale ne evolučně. Ten princip je furt stejný. Jo, já už jsem ochraptěl. Takže poslední otázka. Jasně. Pan Berek v červený bundě se hlásil předtím. Jsem se chtěl zeptat na tu kognitivní disonanci. Ano. To je pro mě trošku pojem takovej nesrozumitelný. Máte někoho rád? Nebo něco? Jistě. Tak pověz. No třeba dítě. Ano. Vlastně. A já vám řeknu v tuto chvíli oprávněně, protože to budu diagnostikovat, že z toho dítěte roste psychopat a ho radši zašlápnete. A budu mít proto perfektní vědecké pozorovací důvody. Co udělá vaše? Přijmete, co vám říká, nebo nepřijme? Nepřijme. Vidíte, tak jste zapracovala kognitivní disonance. Jako příklad. Jasně? Jo? Myslím, že můžeme.